Tak tohle je většinou to, co si lidé představí pod pojmem yoga. Asánová praxe, fyzické cvičení. Věděl jsi, že je to tak 1% z toho, co yoga nabízí? Slyšel jsi někdy pojmy, jako je pranayama, to znamená práce s vitální životní energií? Nebo zkoušel jsi meditovat a vlastně nevíš, že to není technika, ale že je to stav? A techniky ti pouze pomáhají se dostat do tohoto stavu? Slyšel jsi pojmy, jako je ajurvéda, mantra, meditace, bandhi, plný jogový dech, no, fyzické či psychologické typy, ale vlastně nevíš, co to znamená? Tak právě pro tebe jsme připravili kurz, kterým se jmenuje Yoga 01. Tam si všechny tyhle ty pojmy osvětlíme, vyzkoušíme a budeme mít šanci vlastně celou tou praxí projít společně od těch teoretických základů přes vyzkoušení až po to prožití celé jogové praxe a jak si ty myšlenky přenést zpátky do běžného života. Pokud tě zajímá víc, kdy, kde a co přesně je náplní tohoto kurzu, prosím klikni dolů na detail. Kurz bude probíhat v 10 lekcích a budou trvat zhruba hodinu a půl každá. Těším se na setkání. Hezký den.